Vítá vás, Daria. Dneska nás čeká sabát s kruhem sester země a je pod vedení Jasmin a tentokrát se budeme soustředovat na automatickou kresbu, na což se já osobně moc těším. Není to úplně věc, kterou bych běžně dělala, takže o to větší z toho mám radost. No a budeme používat já teda deník, do kterého budu kreslit, svůj stínový deník a kreslit ještě nevím, jestli budu vyložit nějaký barvy si vezmu, anebo jestli si nechám jenom černou, abych prostě malovala, uvidím, prostě možná, že si sem takhle vemu pastelky, abych mohla malovat pastelkama, uvidíme. Ale budu malovat do deníku a k tomu budu mít zapálenou svíčku od Cottage Apothecary in bulk, kterou mám schovanou a ještě není úplně vypálena, takže ta teďka dostane svůj čas. No a budu u toho používat tady ten krásný selenitový obelisk. Tak, nevím, jak se tomu říká tady tomu blbinci. Prostě tenhle ten krystal budu používat dneska také v rituálu. A sama jsem zvědavá, co mi automatická kresba přinese. A uvidíme, jak ten obrázek dopadne a co pro mě bude znamenat. Možná vám ho potom ještě ukážu. Tak my máme po sabatu, byl takový poměrně povídavý a trošku delší, než asi je to u nás jako zvykem, ale zase nám přinesl spoustu zajímavých myšlenek a hodně jsme jako filozofovali. A já vám asi ukážu tu svoji kresbičku, kterou jsem namalovala automatickou kresbou. Tak nad ní pak ještě budu chvilinku dumat, abych zjistila, co to tam vlastně všechno vidím a co mi to vlastně přineslo. Už jsem si z toho vypsala nějaké symboly a nechám to i trošku jako uležet do zítra a pak se na to zpětně podívám. To je vždycky lepší. No a dohořívá mi tady svíčka, tak si ji nechám v klidu dohořet a pak, tak jak dohoří svíčka, tak skončí rituál a já půjdu pomalu spát. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Forever, forever.